Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Mošon a je tu se mnou jak Barney, tak i Fox. Nikolas tu bohužel není. A co se offscreen změnilo, jak můžete vidět podle Barneyho, to, co Barney natáčí, je Doom. Ano. Jak nebyly kolik dní, 3 videa, 3 dny videa, tak tohle celé jsme natěžili, museli jsme jít pro písek, jsme vytěžili skoro všude, jenom jsme tam trochu nechali. Pak normální dřevo, můžete, jestli si pustíte, jestli můžeš, tak zaber krajinu. Aha, Takže tady skoro nic není. To bylo všade drevo, včera stromy. Tam jsme si spravili jenom mostík, tam je jedna skrytá jaskyňa, tam se pôjdeme si pozrieť. A tam jsme tiež niečo vyťažili a piesok jsme vyťažili týchto pláží. Jinak pojď do domu, prosím tě. Ukázat. Jak tady máme rostliny, to jsem natěžil, když jsem šel na cestu, uvidíte kam. Pak co je tu dál teda? Toto je normální dřevo, jakože. Pak podlaha. Černé dřevo bylo z odkud? Jo, to bylo z té sněhové, tady mám ten dokonce. Jo, tam mám označené. Označené, kdybych ještě chtěl. Což je hodně daleko, opravdu. Pak čestky tu máme tu ten uhlazený sandstone, to je z toho písku. A bílé dřevo, nebo takové to žluté, to je z bříz, těch bylo hodně. Skoro normální sand a to je asi, jo, pak ještě vlnu, obarvená, normální. A tady normální listí. Našli jsme dungeon a to jsme to ofarbili. A pak tu mám nůžky na strom, aby jsme a rozdělili jsme si to tak jako na izby. Každý má svoji vlastnou izbu. Jako například, čekáš, má svou vlastní izbu, než? No on leze do mě. Vlevo dole má Barney, vpravo nahoře mám já a nahoře má Nikolas a Fox. Ano. Neboli Vitamin, neboli někdo. Pak nahoře máme to 3 patra, máme dokonce. Tady je zatím prázdná místnost. Tak to je ještě nahoru, jo? Jsem tam nebyl už. Jako já jsem klidně něco dám, ale to nevyskáčeš, že jo? Že to má, nejde. No tak na to kašlem, tam je prostě rovná střecha a to no. To by bylo asi pro přání. Jak tady ještě voda, že jo, to jsme si našli kybli. To jsme si udělali kyblík. Našli. Zabilo. Jak asi všechno, co odkud jsme vzali a co kde je. No. A na čo by sme išli v tomto partě, Mošonku, povedz, prezrať. Ano. Vypadol mi ne, takže to je super. Ale v tom případě já musím to trochu víc zeberu. Mošo, nejdeme preskúmať jaskyňu jednu, ne? Mohli bychom. Jinak ten dům jsme stavěli fakt hodně dlouho a po většinu času bohužel jenom já s Barneym. Takže jsme měli víc času teď. Ale i tak to byla dost makačka. Idem vypáliť železo do mojej izbičky. Jinak nazbírali jsme docela dost toho masa, máme hovězí a i kuřecí, dost těch sazenic, což hodně. Plus jakože kvítek hodně, cobblestoneu a nevím čo ještě. Dirtu určitě máme hodně. Tam zbylo ještě tolik písku, jo. Máte někdo torče dokam? Mám jeden stack aj pol. Ok, já mám teď 14 jenom, pak si vezmu maso. Tak, no ještě jedno. Tak. Tak, pak co dál? Jo. Tak. No, asi bych tak dělal. Tak, Ečko. OK, já jsem připravený. Já jsem těž připravený. Kdyby to mohlo být, jo, tady je crafting. Tu máte torče, sa rozdělte, tu máte torče. 29, někdo berte a Mošon, ty máš 28, no. A já mám celý stack. Já mám 17 torčů, takže pohoda zatím. Budeme si požičiavať torče. OK, jinak já vlastně bych mohl tady nechat nůžky. A já teraz rozmýšľam, či som na niečo nezabudol. Cože?
Berem kyblík na lavu, keby sme mali. A jedna Oh. No, No, môžeme ísť, počkaj, sa najem pred odchodom. nemůžem jíst. Velký dirt nás. Počkaj, Můžem se jít vyspat. Poďme sa vyspať do svojich XB. Jeb. Vypadni, tam jsem já. Hej! Jsem já. Lál až nahoru do své izby. Když než tam dojde. Dobre. Tak, let's go. A poďte za mnou. No, protože ani já moc nevím, kde je. Jo, tohle tady nechci, dám si sem tohle. Za mnou! Juhu. Ideme cez starodávny drevený most z roku 5000 v budúcnosti. Z roku 3 dny. Byli tu dinosauři a už tu byl most. Je neuvěřitelné. Jak tady je taky jeskyně. Poďte za mnou, hej, vitamin Tady D. je taky jeskyně. Nešúlaj si. Tady on už je tady. Ale on... je on je tam, hej, a je, že deje. Tady? Hej, sú. Au. Velká, jakože velká jeskyně. A kolik materiálu. Veľa, čo? Ej, ale tu má byť ešte jedna tak kde. Velká jeskyně. Takže rozdělíme se a jdeme hledat jeskyně. Ne? Tady je jeskyně. Kde si? Kde si? Protože ja ho neviem. Poté tady. Aha. Potrebné zabiť, ne? Máme malo mesa, ne? Ej! Dobre, to nič nezobralo. Nějaký ne. Kradem, železo. Však to je zadarmo dostupné materiál. A tady je díra. Železo. Ťažíme všetko, čo nájdeme, nebo nie sme až takí bohatí, že by sme si... Až na cobblestone. Až na kone. Aha, a ináč... Veľa diamanty. Určitě je to pro kopu radši. Takže tu je sand, ok. Jaký sand? Teda, nic jsem neřekl. Sand. Skoro. Spravíme sandstone, ide? Štěrkuje. A tady je hlína. A však niekde som videl väčšiu jaskyňu, to ja nebudem kopať cobblestone len tak. Ja zadarmo nerobím. Jen za železo. Ináč, Fox, veľmi potrebné, ne? Zabarikádovať nás. To veľmi užitočné. Víš co to, on za to nemůžeme, to byla ta povodeň. Pohlínoveň. Vypadni! No. Ježiš, vypadni. Uki, liesku. Dobre. No počkaj, vyskočím hore na kmeň stromu. A hodím jeden pohľad. Hej, už vidím ju, poďte za mnou, vidím ju. Fox, kávo pič. Kde jsi? Počkaj, čakáme na Foxa. No právě kde je? Fox vylez na nejaký strom. Jakože nic, jo. No tak ideme bez neho, poď. Nepočujeme ťa? Si vypol Ne, mikrofon. neslyšíme tě. Si vypol mikrofon náhodou asi. Počkaj, kde je tá jaskyňa? Aha, tak asi že zapnem si mikrofon naspäť. A ešte? Počkaj, No, musím... Barney hledá. Jakože teď jsem ztratil a já Barneyho. Ja som úplne hore na nejakom. Tu som za tebou, mošanka, maj, neplačkaj za mnou, ne. Tam si. Počkaj, hodím parkour. Barney! Mošon, jak z romantického filmu, ty kokos. Do tebe pryč. Au, sa zabijem ešte. Zapnu X-ray, Počkaj, ale tu som niekde, počkaj, tu som dole, mošonko, hej, keby náhodou.
No, to je jedno. Jak kde jsi? Vitamin? Čo? Kde jsi? Na stromoch. Pačím. Veľa vidíme ináč. Veľa informací. Aha, veľmi. Nestíham spracovávať. Vidím tě. Ježiš, to To je desí. Barney. To je Barney. To nie som, ja však ja som za tebou. Už vás vidím. Aha, Tu som. hlavně neskač, jo. Na nejak... Aha, dobre. A nie, nič to. Však chceme ťa vidieť, že kde si. Podívej, a tady taky nějaká díra. Ne? Není. Stretli sme sa. Romantický film natočíme. Mua. Počkaj. No. Tak by opět. No. Koľko to prišiel. Víte, kde se natáčet romantický film a už tu je. No. Jakože chci vidět tu tvou jeskyň. Však ja som ju videl, ale neviem, už som ju stratil, no tak kde. Odišiel signál internet. Odešla. Zbalila si věci a odešla. Ale však ja som si to mal označené, tak kde. Já. A nepôjdeme do tej, čo sme našli Našiel som ju, ja, to je tá malá. pod našim domom, či ja nepôjdeme do tej? Ja aj vidíš, môžeme. Jen Už som ju mají našiel som ju. Poďte sem, tu je. Já tu jsem. Vymotaj sa z lesa, pravá strana. Uhlí. Moje. Takže není to železo. Tvoje? Není to tvoje. Moje. Moje. Železo, mošonko. Tvoj obľúbený sen. Hej lol, a tu je niečo veľké. No nie, Železo? no. Tady je železo. Tady je železo. Ale ja som ešte išiel dole, tak... Tak, Chlapec jak čorkuje. Oh, a tu, oh, shit. Oh, help. Mošon. Žulužu. Moje. Jestli ty vole. Poď dole, kde si. Jestli. Dole za Já nevím, torčmi. kam chceš. Za ty kokos, však dole do jaskyne, ne? Počkej, torče, ale já nevidím torče. Tu, Tady je jedna hej, jaskyň tu vlevo. som za vami. Jo, tam si. Poďte za mnou, kávopičovia. Jo, tady jsou torče, nebyly vidět. No a tu bude Diablo 3 in the Minecraft. Oj, zabili sme diabla. No a tu sú teraz zombíci, hej. In that tak tady by mohl být Hlavní predstaviteľ je romantizmu. zombíci. A tu něco. Počujem málo, počujem málo. A tady je železo a trochu hodně. On tu nič není. Tak, už vykopané. Tady je hlína, železo, teda, no hlína. Já uhlí nekopu, takže... Počkej, hodím jeden test. X-ray. No počujem Tak málo. už je taky. No taky pod je nami je to- láva, pozor, pod nami je láva. Jo, skáču. Jero. Tak ne. Nelezl bych tam. Prečo? Jak to je ještě jedna tmavá místnost? Tak tam je teplo, ne? Pozri, Barney, ak tam bude teplo. Ja ty si buzera, nestrkaj ma celú. Teplo ti bude. Teplo. Je ti teplo, Barney? Teplo? Takže nie som buzera, nebudem o to. To je kokot. Akože ja mám kyblík, aha, som mohol zobrať kyblík vody, ježi... Oh shit. Akože nudné to je, hej, nič tu není. Postavím vám tu rebrík z roku 1800. Žebřík. Som vám postavil uličku z roku 5000. Žebřík. New York, to ten, jak sa volá? Ulica New Yorku hlavná. Nevím, Kavopič. New York. New York, Kavopič. Aha, jo, Kavopič. to jsem slyšel. Kavopik. Jo, to už jsem slyšel, no. Lebo v Amerike, co hovoria kone? Kavopik.
Kavopik. Kavopik. Hej, ty jsi z Kavopiku? Jo, jsem. Tam, hej, no, z New Yorku tam je taká slavná ulice, vieš, že Kavopik. Takže kdo do komentářů můžete napsat, kdo byl v Kavopiku. A keď niekto bol v Kavopiku, tak srdečne gratulujeme, lebo tam to jediné miesto, kde sa dostanete v živote, lebo tam keď prídete, neodídete, vieš. Lebo tam čierne diera. Vortex, ne? Tam Vitamin natočil to ten prvý svoj let's play, takže mu pogratulujme či v Kavopiku. Nie, Vitamin. Aha. No. Pravdu hovorím. Neklamem. Pravdu. Věř mi, prosím, věř Však mi. ja pravdu hovorím stále. To stále nie, ale no dakedy. Jenom když se to hodí. Ach jo. Hej, dobré, ale jakože docela nudné to je, protože nic jsme nenašli. Nebudu tu kupovat gravel, co si? Gravel kopač? Kavopik. Jakože asi jdem nahoru, ne? Ne, počkaj. Že nahoře je ještě jedna část jeskyně, takže... No dobre. Som si myslel, že strom rastie na stone. Zázračný strom. Storm. Storm. Zázračný storm. Jo, našel som železo. Aj to Co asi taky tak 3 kusy. Tak já do té druhé. Jestli jsem tu nebyl. Však ja práve tam ťažím kávo, pič. No právě, že to bylo. A tu nič No, není. tak. Jo. Ne, našel, chtěl by to najít vždycky nějaký ten důvod z začátku. Počkej, tam vidím cukrovú, to s tým idem vyťažiť. Má ich tam veľa. A my máme doma také už docela. Ja som moreplavec. OK, já se jdu kouknout teda víc. Vitamin, když tak pojď, ať náš pak najdeš. To je za břízu, ty vole. Hej, what the Počkej. fuck, čo to sú za stromy tu? To má Herobrine, ty kokos. Nějaké píčazovi. Se normálne bojím. Vidíš je? Videl som. Ja som raz hral Herobrine mod, ale som si to pustil, 5 minút som hral, ale už som to vypínal, lebo horšia To je amnézia. To je co? Ty nevieš, čo je Herobrine? Mm. A ty si chceš kupovať Minecraft, hej? Já vím, co to je Nobrine, ale... Pojď sem jinak. Mám Jaj, jeskyň. mošom tu, vieš ako jaskyňa, tu sme začínali. Ty Pojď sem, poznáš... to je dobrá jeskyň. Hej, poznáš nobrain.dk, hej. Znám. On tam chodí pozerať. A moc mezi mé záliby patří hodně posílat. To je nejlepší. Helpnite mi niekto, hej, bo som našiel dobrú jaskyňu, ja tu veľa surovín. Jinak my tu máme o hodně větší jaskyň. Jaskyň, nie jaskyňu. Zabil. Jaskyň. Takže TP Barney, SS1, Mošonko, môj zabitý. Jakože Mošon, ty si hovoril, že sa tešíš na Minecraft, hej? Zabil, ale nemáš náhodou už kúpený. Co? Jako SMS-kej, že by? Ale že čo, Hej. veľa informácií naraz. No jakože, ty si kokodykom si to sám. Nejde. Aha, jde. Myslíš Nejde. tou kamennou nebo železnou násadou krumpáčů nad tím dřevem? Já vím, ale mám kamenné, ale nejde. Tam je Nejde. asi spawn tam. Spawn. Aha. Buzeranti išli do slepej uličky. Čo tam budete robiť? Nebude, Hádej. že bude mokrá stena, ne? Já Ale dneska byl... Budu... Už mě zabíjá hlad. Jsem se ztratil v té slepé uličce. Takže jak mokrá stena je tam. Ty vole. Proč jste mě zaházeli? Nebo že Tady by tu ne? mám párny má bije. Jau. Ježi, vy jste kokoti, já jsem se ztratil kvůli tomu, že jste mě zaházeli. Jo, hej, more, TP, mož... Dobré, já vás vidím. Rychlo, Barney! Já jsem tam. Žer! A to umrem! Co je? Pozor! Střelaj! Nestřelaj!
Dobre. Co je? Skoro zabral hlad. Panika, more. úplně si říkám, ty vole, co je? Jestli skočil do lávy nebo co? A tady dolů to vede. A netreba ťažiť železo, ne? Hej, ale mne sa to zdá povedomá toto jaskiň, jak by sme tu už takedy chodili, ne? V minulém životě jsem tu byl. V roku 3000. Z budúcnosti. Něco jsem tu spravil. Z budúcnosti si prišiel. Jo, to zamrím. Pol srdečka. Za to! Zachovať kľud. Hoďte mi jedlo. Hoďte jedlo. Za to! Tu sám príjmam jedlo. Slime! Slime! Bol. A je mne dead, protože mám 4 HP. No, 1 HP? 1 HP. Daj mi jedlo. Ty máš veľa. Som ti dal jablka, tačuje, more. To ja viem, ale iba 4. Nebuď zlakomný. Tady daš za to. Daj mi, ja tu umrem, mám pol srdečka. Jakože máme ešte 7 kuk. Kde jsi? Přijď za mnou. Na linke, hej, som na linke. Za tebou zombie. Hotline. Original. Dár. Teraz už som kde. Rýchlo. Pojď, chytaj. Nažer sa, ty prast. Inak... No prečo mi nejde kopať? Jinak tu je lapis. Vykopem ma zbyt. Hej, však som ho chcel vykopať, ale som vykopal. Počkej, Open. Fox. Ďakujem. Kde mu dáš OP? Mňa nedáš. Ísť do... Máš taky OP. Pič. Ty máš taky OP. Hej, ale som ťa to musel prosiť dobržene 3 týždne. Ale on to má z důvodu toho, že tu nemůže kopat. Hej. Protože jsme A uspali. ja nemôžem ináč. Dáš mi OP? Jako ty máš OP. On chce dvojité. Nechcem dvojité. To nemáme niho. Oh lol. Bude to tu. Jakože mám vodu. Nechtěl si náhodou belík s vodou? Chcel. Ale ja To mám poď sem. vodu hneď. Oh, creeper! Bum, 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 bum. Taky jsou tu. Přišel jsem akorát jak buchne. Hej. Jo, tady je ta voda, no. Tu jsem viděl. Dobre, mám Jakože vodu. nepotřebujete brát železo, že? Máme moc železo. Láva. Vítam, pozri sa, v jakej sme výške. Já se klidně kouknu. Tak sa pozri. 15. Tu by už mohli byť diamanty. To jsme kousek u bedroku už, no. Zlato. Zlato moje, poď zlatko. Zlatko. Moje. A ty, poď. Moje. Bacha, jak tam není lava. Není. Zlato. Bohatý jsi. Vymením za železo, zase tak železa jedno. Jinak, pojďte sem. Spadni. Počkej, tady je jeskyní. Aha, našel jsem další část jeskyního komplexu. A pojďte sem, tady je i redstone a všetko. No jakože vy pojďte za mnou. Aha, a idem. Ahoj, som tu. Ideme zrobiť román? Ne, nejdu s tebou, ne. Ja to dobehnem a zrobím. Já jdu nahoru. Ne, neutekaj. Ako je to ti povoskám. Spadni. Buzerám ti. Ne, to zablokoval. A kejové. Vypadni ode mě, já nejsem teplej. Jakže, jak si mi to hovoril do Skypeu, že si... Ještě kdyby. Jak si mi hovoril včera. A jinak tady jsou někde zombíci, počkej. Vitaminko, spadni do lavy, prosím ťa. Nespadnem. No stopne!
Neštopaj ma. Lapis. Akože hasím tú lávu pol hodinu a nic sa nezaslo, hej. Lapis. Tu hardcore velké pole lávy. Hej? A ja vidím veľké. Jakože vidím větší. Hej? Protože tu jsem láva aspoň teče ze zvrchu. Hej? Joho. Tak nič. Co to je za vola? Prostě borec vidí něco. Čak sa Tá zľakol lava. chlapec, no. Tá Neponižuj, hej. Neponižuj ma. Som sa iba zlakol hlavy. Já ať nemusím. O, ja si spadnem do lavy. Ne! Nechcem umrieť, prosím. Teď máš ne. kyblík vody. No, hej. Ale som pod tečúcou vodou. To je tu. Zastrel ho. Creeper. Aha. To je frajer? Ja som frajer, lebo som prežil. A tam creeper hore je. Krík. Ježiš, to jak je tu Však velké? túto mapu sme hrali možno, však to je toto so single playeru. Ty si Co? nevymenil seed. A já jsem... Ježiš, ty si... To je jedno. Ale tu jsme nebyli. Boli, však sa na to Tady, kde jsem pamätám. já. Tady, kde jsem já, jsme nebyli. Ale měnil jsem seed. Nemenil, bude to tá istá Není. mapa. Joj, Není. dobre, však neklam, však uvidíš. To vidím, já se kouknu na seed, až dotočíme. No Hej, ale dobre. to sú diamanty, keď tak vieš. O, to sú diamanty. Ale diamanty sme v tej sérii ešte nenašli, vieš môj. Já myslím, že jo. Ale nehovor. Jo, by to mi konia buď také, že všetko mi bolo. Príde technik pack a Ježi. rozpozná všetkých. Ježiš, to jak je tu velké? Ináč, Víta mi vám chcel povedať, jak sa volá jeho pes, ne? Jak sa volá tvoj pes? Neviem. Nippy? Hej, Slippy. Sleepy? Pip. Ale ona to je fenka, takže ono. No Ono. povedz. Ono. Však jak sa volá, povedz, netreba sa hambiť. Slip. Zámbi, bo ja nedával meno, to si to škared. No, však povedz. A jak na ní voláš? Ale ne. Poďte mi Hej z ruda. ty, Hej ty! hej ty, bez hrdina. Hej ty, knoze. A ona, že what the fuck? Kohov. Vete. Govna. What the fuck? Že... Zabil. Jak kde jste? Ne! Som spadol do hlavy, ma portnite takto k sebe, hej. Píšte. To len... Pardon, som sa jedna... Počkej, já tě portnu. Dobre, pripoj sa. Počkej, portnu, já tady jsem ve vodě. A však, môže, aha, to nič, a neportem. Keď si taký múdry. Ne, to je jedna. No, sám. A můžeš. Senky. Je? Ale pozor, spadnem. Ty si kokot. Však tu sme boli, na to si pamätám. No já ne teda. A tu budú diamanty v tej časti, neviem kde. Juhu. Vážne? Hej, ale... Ty, to jak prišiel do tebe? Cože? Co je? Čo sa dusí, alebo čo mu je? To je dokumentál. Nějak asi mentál utekl. Inak Víš, možno, jaké- poď sem, hej. To ťažké položiť. Kyblík lávy, či vody. Tak jakože já ho nemám, takže tak nějak. To máš ty. A to, co se mu děje? Neviem. To asi z nudy, alebo čo? Nie, však tvoj pes jak breše. Ale však hej, však to asi z nudy, tak Tak ho sa dusí, nie? Obživo! Oživ ho, musíš ho oživiť. Umělé dýchání se dává. Ty preferuj radšej dýchanie z úst do úst. No tak to je umělé dýchání, kokot. Nehrž vo videu. To pozeruj aj A tady je další maloleté deti tak. to pozerajú. Aha, tak to promiň. Jak kde si, Barne? Neviem, tu zastavím vodu. Vodu? No, vodu. Jo, tady je to hodně vysoké.
Redstone. Ne, tohle jsme nehráli, toho si nepamatuju. Nie, ale Vitamin, jak sa volá tvoj pes? Tak povedz, nehambi sa, Ježiš, vycenzurujem. prozrať. Však ja vycenzurujem, keď máš s tým nejaký problém. Já to chcem vědět. Problém. Jak sa volá? Problém. Jak sa volá problém? Aha. No Rieš. problém Jasný. zabreš. Hej, a máte s ním problémy? Aha. Veľké? Tahaj. Jaj! Co je? Tá som spadol do lávy. Hej. Ale nevadí, už som sa vyliečil. Bol s nami na polícii. Jinak kopu pod sebe, takže bacha. Vitamín SK spadol do lávy. Udáme. Noča. Kde jsi? Ja? Ne, Barney. Ja som... Tak preto sa ma prečo pýtaš? Zabil. Zabil si celý systém, ale OK. Á, do lávy som spadol! Jak letko. Proti Dobre, teba! ja ho Po som teba kopol. kopem! TPFO. Tak to sa postavte do lávy, lebo už mám iba 2 životy. No môžeš sa pripojiť. Taky se portnu. Teraz. Dobre, ďakujem. Ja pod seba kopem. Som bol? Kde som bol? A tady jste. A poďte sa pozrieť na kriprikov dvoch. Také. Dva kripriky, ideme do záhuby ich dať. Kriplíky. Aha. Ale počkaj, musíš dať head, toto onen dirt. No bacha, daj head ten dirt. You are dead. Aha, počkaj, vidím. Tak, a teraz... Jo, tak. Kúkaj, ne, jaký asasín. On nie je asasín. Třetí. On je kurvory. A ještě zombie. Tak to musí být dungeon, ne? Někde sakra. 13. Na jednom mieste, 13 dungeonov, vieš. To nikto nedokázal, nemôžu. Je nedá najít. Čak mohl by tu být. No jak sa volá tvoj pes Vitamín? A to nepoviem. Tajno. Dickhead? Hej. Presne tak? Nie, to podobné. Podobné len. Tak mimo video. Dobre. A ja poviem, jak sa volá môj, hej? Aj ty možno povieš, všetci si povieme, hej? Jak se jmenuje náš pes? No však jak sa volá tvoj pes? Já napsané mám. No kúkaj. Víš, nemôže povedať meno psa, no tak potom nepoviem. Však ja ti poviem môjho psa. Ale nechcem vedieť. Už len z toho, jak už len z toho, jak breše, tak si robíte srandu. Ale ty máš, jakého psa máš? No neviem, Bulldog. to je čivava, ale vyzerá to jak Chihuahua. doraz. Jak bulldog vyzerá. No já si myslím, že to je taky Bojové zepad- plemeno. Podle toho, jak štěká, no. Však bojové plemeno. Jinak nechal si tu jedno železo. Došli mi torče inač. Mám Ještě jedno si tam nechal. A zase. Ono Je to normálně nekonečné železo. generátor železa. Ty, kúkaj tu, ne? Bári, kúkaj tu. Kúkaj sa mi tu v kuse generuje železo, ale počkaj sa pozriem, či mi pribúda. 63 mám. Ja pribudlo, kúkaj tu na lepšie. Kúkaj tu sa teraz sem vygeneroval. Je možno nenapadka, hej, možno nenapadka. Ešte. Jak málo stačí dětské radosti. Jaj, možno máš šťastie. OK, už asi došlo. Hej? Nehovor. A ja tu Jak chcem nechal byť si tu sám. jedno železo? A ja tu chcem byť sám. Dobre. By ste sa hnevali, keby som vás portol do lavy? Zabil možno, ale nevydarilo. Nazdar. Nevydarilo. Počkaj, si spravím torče. 44, nice. OK, co dál, jakože na programu proskomávání jeskyně? Neviem už akože, neviem čo. By sme mohli aj ukončiť, ne? Hej. Hej, a počka, a tu budeme cez záznam, alebo mimo záznam budeme robiť tú farmu na vlnu? Mimo. Dobre. Nebych to možná udělal live, jo?
Hej, ja neviem, že ja nemám 5000 gigový. Tak dohodneme se pak. Dobre. Dobre, sa dohodneme. Uvidíme sa pri ďalšom porte, ne? Dobre, pa. A možná se budeme hlásit tady odsaď. Ahojky, čauky, milky, kočky. Čau.